to lehký, ono to bude pomalu proti větru, víš? Reaguje to úplně suprově na to vracení. Jo. No hodně jsem si, ale on taky vláčí. Páso a pak si brzdama už regluj. Ale chceš půlce dráty, jo? No. To bude ono, hele. No, to bude paráda. Furt brzdi. Furt brzdi.